No a mám krásný kousek hovězího zadního. No vypadá nádherně. Španělský ptáček, umíš? No měla bych umět, tak babička, kdybych to dneska nezvládla, tak by mě doma pořádně vyhubovala. My si k tomu ještě připravíme dvě přílohy, protože vlastně budeme připravovat jak rýži, já to miluji z rýží. Já ale zase naopak, s knedlíkem. S knedlíkem a bramborovým. S bramborovým, přesně tak. Tak naučíme i výborný bramborový knedlík a vítejte u pořadu Kašparkuvař. Zajdeš k řezníkovi a řekneš, posílá tě Kašparek, máš koupit krásný kousek hovězího zadního, prosím. By mě zajímalo, co ti schválně zabalí. Každopádně, hovězí zadní, špek, klobáska, cibule, kyselé okurky a vařené vejce. To je úplně základní nádivka, prostě, kterou snad dává každý. Sůl, pepř a plátky masa budeme potírat normální, vlastně jemno plnotučnou hořčici, žádný Dijon, nic takového. Jo, je to prostě česká kuchyně, takže pěkně prostě normálně plnotučnou hořčici. Taky používáme plnotučnou. Máslo tam mám tady v misce připravený na to, že vlastně na máslo budeme restovat rýži, zalívat vodou, krásně tam dáme ještě cibuli, aby to vonilo. A na ten bramborový knedlík jsme si trošičku teda poskočili dřív. Vezmeš doma brambory a když budeš chtít 800 gramů umačkaných nebo propasírovaných brambor, tak dej vařit kilo 20 brambor. Ano. Potom propasíruješ nebo rozmačkáš nebo hrníčkem a dáš do toho plus minus 400 gramů polohrubé mouky, 100 gramů krupice a jedno celé vejce. Šuptám s ním. To samozřejmě budeme ochucovat soli a když mluvím o té soli, tak si rovno tady ti takhle nahraju sůl a normálně malou hrstku soli takhle klidně z dálky. Hrubozrnou. Já nemám jemřou. Aha, takhle. Nesím nakoupit. Nevede. Ne, tady ne, promiň, Ježiš, moje chyba, moc promiň, omlouvám, se neděje, tady. Jo, tak tady. Proto jsem si říkala. Tak, tohle můžeš ochutit normálně. Tohle je normální, dobře. No a my vlastně mezi tím si začneme připravovat ten základ a hlavně, ale nejdřív se naučíme krájet maso, protože to je dost důležitá věc. Hodně lidí dělá tu chybu, že vezme prostě maso, ukrájí jeden tenký plátek a pak se ho snaží půl hodiny intenzivně prostě naklepávat. A my to uděláme? My to uděláme tak, že ho vlastně nakrojíme, ale nedokrojíme. Já to dám schválně takhle, aby to bylo líp vidět. A vezmeš si normálně nůž, bylo by fajn, kdyby byl ostrej, a jedeš v klidu, jenom takhle. Jo, neustále jakoby nakrajuješ ten plátek masa, neustále takhle prostě si šaháš. Vidíš, Luco? Koukám na to. Jo, a teď už by to někdo odkrojil a rozklepal špatně. Já jsem slíbil, že uděláme 200 gramovky. Takže zase úplně stejný tenký plátek masa, pomalinku takhle prostě zakrajuješ a odřízneš takhle dokonale prostě plátek masa, který vypadá jak motýlek. Ještě ho můžeš líp rozříznout a pořádně rozklepeš. Jo, až to rozklepeš, tak máš z toho vyloženě sloní uši na tom prkně. Takže. Takže malý plátek, úzký. Je, pomalu, co? Hele. Jo, bojíš se o mě, o moje prsty? No. Já o svoje taky a spíš teda teď o tvoje, když je tady máš. Ještě ukážu jednu. No, radši dej jo. Si takhle. No. A takhle zakroj. Nic takhle, vůbec tady nenechávej ten prst. Normálně, když to uděláš takhle, že palec máš schovaný, tak v klidu tak zakrajuješ. Jo, a úplně stejným stylem dokrojíš. Zase, máš jeden krásný motýlek jako druhý. No, tak pojď. Další pokus. Nechtíky pryč. Nechtíky. Bez nechtíku. Palec pryč. Bude mít výbornou křupavou cibulku potom na dekoraci, takže. No vidíš, a to je ono už. Takhle úplně na pohodu. Tak já ještě zatím připravím folie, protože když budeš doma naklepávat to maso, tak ho prosím tě vždycky naklepávej přes folii, jo? Tím se zamezí stříkání, když jsme tak krásně oblečení, no, věď jasně, už. Když jsme vystylováni, vytunění, věď, tak nás aspoň nikdo nepostříká. Tak, připravím jeden plát folie, no ale hlavně, což jako o ten vzhled jde taky, ale důležité je, aby se ti vlastně to maso nepotrhalo při tom naklepávání. A tím, že ho budeš naklepávat přes tu folii, tak to maso se ti nebude lepit vlastně na spodek té paličky na maso. Jo, s tou folií opatrně, ona se občas takhle lepí. Pohoda. S masem dobře, tyjo, dobře, jo. Dobře, holka. Nevypadá tak hrozně, viď? Ne, vypadá se to, vypadá na to, jak to začalo, sexy, tak vypadá dobře. Vypadá dobře. Ještě ti ho jenom takhle lehce zase dokrojím. Výborně. No, dobrý. Jde ti to, nebo bojíš? Ne, neboj. Hele, je to maso jenom. Je to maso. No, dobrý, v pohodě. Takhle zase dokrojíš. A tenhle kousek bude trošičku širší, protože potřebuješ mít stejně takhle prostě krásný kousek toho masa. Jo, tohle samozřejmě může být malý ptáček, anebo to hodíš vyloženě podusit do toho základu. Tak, jdeme bouchat. Máš steak dneska?
Mám strašný vztek, jdeme na to. Na mě? Ne, ne. Na tebe to nejde ani. Tak hele, tady máš takhle folii a začni. Nemusíš do toho mlátit úplně šíleně, jsi křehká holka, tak to bude trošku zajímavý. A nebo normálně to umlať prostě, takhle bychom to byli do rána. Tak, to je ono, pořádně prostě, úplně to ze sebe dostaň. Můžu? No jak, určitě. Jak jsem já vytočený? No, ukáž. Jo, takhle až. Jo, prostě. Tak až takhle vytočená nejsem, ne? Teda. Já dneska taky ne, ale prostě potřebuješ vždycky takhle krásně rozklepat. Mm. Tak, musíš se u toho zapotit, trošku adrenalin dostat ven. My jsme byli u té soli, takže já nejdřív takhle lehce ochutím soli vlastně. Ten základ na ty bramborové knedlíky. Stačí, Raďo? Co? Teď nejsem rejpal, teď výloženě to neber jako rejpal, jenom trošičku, aby nám to šlo líp zabalit. Máme hodně náplně. Pohoda, šup, šup, folii pryč, sůl, poprosím tě o pepř. Z obou stran? Jo. Jo. Ne, necháme z jedné. Jsi trošku zadýchal, co ty? No já, jelikož jsem koukala hlavně na to, jak to děláš ty, tak to docela zvládám. Rozmazat, pomazat. Klidně můžeš dát víc prostě, já tu hořčici tam mám rád, takže se nemusíš ničeho obávat. To já taky. Tak a teďkom, hořčici dáme, to ještě budeme potřebovat. A co teda dovnitř všechno? Za mě můžeš klidně chvíli mluvit, já jsem to vzal trošičku až moc poctivě, tak jsem rozdychaný. Dáš klasickou prostě klobásu, šup, šup, jo. Teď vezmeš normální, zase opakuju znovu, klasický uzený špek, šup, šup. Tak teď už ti budu dávat. Dvě vajíca normálně uvařený. Doufám, že to zabalíme teda, vidím, že no, ono je dobrý prostě, hodně. Jo, já to fakt mám rád, že to poctivý. Je to trošku náročný na balení, ale aspoň ten výsledek pak stojí za to. Ale ty mi určitě ukážeš nějaký tip, kterým to dokážeš tak, zabalit co nejlíp. Okurku. Okurka. A ještě dáme. A ještě cibuli. A už si pak umiju nůž, jo, tak. Dobře. Hoď tam čtyři takové klinky. Cibule. Jak to tady poskládám. A teďkom, jak balit. Jo. Babička mě teda učila nějak balit, takže no, já si myslím, my že vlastně něco... My nebudeme používat ani parátka, ani niť. A já ti garantuju, že ten ptáček se prostě nerozsype. A ani takový kleštičky? Ne, ne, ne. Ne? Ty vezmeš takhle dlaň. Tady přehnu, to je přesně ono. Ale teď si ten plátek masa vezmeš do dlaně. A takhle neustále ho jakoby rukou zabalováváš, zatáčíš. Neustále rukou takhle krásně morduješ a vznikne ti dokonale utažený španělský ptáček. Tak já se pokusím. To naklepávání nemůžu nějak rozdýchat, špatná fyzička, tyjo. Není čas na nějaký takže, trénink, tyjo. Takže točím, pak si to... V klidu si to vem zase z prkínka, podeber a opět pomalinku zase takhle tou rukou pěkně zabaluješ hezky to maso, jo? Utlačuj neustále, šup, šup, šup. A ty se nemusíš ničeho bát, protože vlastně to maso můžeš v klidu naskládat. Takhle do pekáče. Tady to trošku utlačíme. Dobrý. Takhle, no, jo. Ale jo, to už nikdy jako moc nedělej, ne, protože se ti to může roztrhnout. Tak já ti to nechám v klidu dobalit. Zase pěkně, přesně takhle ty kraje. A... Nějaká praxe tam je, viď? Je tam praxe. Bude výborný nedělní oběd, tyjo. A teď pořádně doroluj. Příště ten prstýnek. Sundat. Jo, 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 dám na to sorry. Pozor. Ne, byla jsi šikovna, takže v klidu. Jestli se bojíš, že se ti to třeba nějak rozpadne, ty v klidu můžeš ty ptáčky natlačit až takhle úplně k sobě. Jo, jo. A máš dokonale zabalené ptáčky. Samozřejmě budeme dělat základu, ale je fajn, je dám takhle na sucho na 200 stupňů na 10 minut zatáhnout. Oni se zatáhnou a pak ti garantuju, že už opravdu prostě nepustí nic a vůbec se nerozpadnou. Tak.
Perfektní. Tak já naberu dech a jdeme rovnou na ten základ. Vezmeš si cibuli a je úplně jedno, jestli nakrajíš na hrubo nebo nějak na extra jemno. My prostě tu šťávu stejně potom budeme pasírovat. Takže tím lépe pro mě, že když můžu klidně na nechám, hrubo. Nechám vyloženě. Jo, na tobě, jak to nasekáš. Kdyby si měla doma sádlo, nebo babička ti dá, tak je... Na sádlo, no, já nemám. To je přesně to je u nás. Dneska. By bylo lepší na sádle, no. Ale my sádlo nemáme, takže my dneska použijeme normální klasický olej. Koukám, že i to krajeně hodinu, od hodiny lepší. Jo. No tak s takovýmhle učitelem. Ne, pak vždycky ještě po natáčení. Tak vůbec se neboj trošičku to napálit s tím olejem. A jelikož my nemáme to sádlo, tak nebudeme panikařit zase, ale vezmeme kousek toho špeku do toho základu. Vezmeš si takhle ještě 3 plátky toho špeku. Už tam klidně můžeš hrnout tu cibuli. Jasně. A takhle pěkně prostě šup, šup, šup. A vlastně tohle množství, dejme tomu, plus minus autobus, že to bylo nějakých 80 gramů špeku, jak ti nahradí to sádlo. Tak. Cibule lítá, já mě teda slzí v oči. Slzí ti v oči? Začíná mi slzet v oči. Ale tak to k tomu patří, veď. Krásná řasenka jinak. No, jo. Tak právě teď bude všechna pryč. Tak. Výborně. Teď, když děláš tenhle základ, nech ho vždycky krásně prostě zarestovat do zlatava. Když to jenom vyložíš, jak já říkám, pohoníš prostě na té pánvi, tak tu šťávu jako budeš mít takovou bežovou. No, tak, bo šťáva bude bežová a to my nechceme. Vezmeš si plus minus 8 kuliček nového koření. Když dáš 9, tak se nic nestane. Tak to nefunguje. Tak to nefunguje, takhle. A asi, to jsou malí, takže 2 větší bobkové listy, nebo my jsme dali v našem případě 4 malí. No a co teďkom, tyjo? Samozřejmě do toho základu budeme dávat ještě hořčici, náplň si můžeme schovat prostě a tohle necháme krásně zajít do tmava. A teď jdeme ještě na tu... Na můj knedlík? Nebo ještě ne? Rozjedeme rýži. Ten knedlík je paradoxně rychleji pak uvařený než ta rýže. Rýže se dělá 15 minut. Těsto je zaděláno během 5 minut, uvařené ty knedlíky jsou tak za 6 minut a takhle to máš za 10 minut budou ty španělské ptáčky. Jo. Já teda jsem zvědavá na tu rejži, my kupujeme balenou a házíme do vody, což určitě pitlíku. Přesně naprosta špička. Ne. Pitlíkou prosím tě ne. A je lepší zase použít normální. Já mám úplně nejradši paradoxně, prostě i když děláme španělské ptáčky, typický český pokrm, a zvolit rýži typu jasminové rýže asi není úplně košer. Ale já si prostě na jasmince ujíždím, tak já se toho nebojím. Jo, a máš ráda jasminku? No právě, že já rýži. Tak zajdeš do těch vietnamských obchodů, tak to aroma tam je prostě cítit hned ve dveřích a proto mi to tak nějak chutná. No, to je ohledně jasminové rýže. Cože? Zlatý knedlík. No, budeš mít knedlík, neboj. Tak, cibuli. Necháš krásně spěnit s máslem. Ona změkne, při dušení vlastně se ještě o polovinu zmenší, takže se tam příjemně ztratí. A teďko je důležitá věc. Vezmeš si misku a záleží vlastně na to, kolik té rýže vaříš. Dejme tomu, že budeš potřebovat udělat 4 porce. Tak dáš tohle množství rýže a vždycky si zapamatuj. To je úplně pravidlo, které funguje. Kolik máš té rýže, tak dáš stejné množství vody. Pohoda, a bude to nejlepší. Se člověk může v práci opřít, tak dáš stejné množství vody a palec vlastně vody. Jo, takže 1:1 plus o palec vody víc. No, tak, teďkom už tam rovnou můžeš dát tu rýži, protože zase je dobrý, když ji vždycky ještě necháš lehce zarestovat. Šupni to tam, je velký. Tady trošku přikouříme tomu základu a ty rýži necháme nepatrně. Ale pamatuješ si to množství? Jo, pamatuju si. Že už to vysypala a misku si odložila. No. Fakt vždycky, já se nepamatuju, já nejsem úplně prostě nějaká bible. Encyklopedie, ne bible. Vezmeš prostě vždycky, vsypeš a hned, když to máš ještě v hlavě, kolik tam tak asi bylo té vody, plus minus. Plus minus, pamatujem. Tak. A dolejt. Jo. A doliješ, jo? Akorát necháš lehce vlastně... Nejdřív zarestovat teda. Nepatrně zapěnit. Už teď můžeš ochutit soli, protože ta sůl by měla, nebo ta voda, ve které se dělá rýže, že by měla být slaná jak mořská.
Ano. No konečně, ty jo. Už jsem první začala dvě. Jsem solit. Dobrý, ty jo. První dvě jsem se netrefil, děkuju za uklid, ty jo. První dvě lehce, ty jo, ze soli to byla bída, teď už se začínáš prostě dostávat do toho varu, to je ono. Tak, já si zase tady budu hrát půl hodiny s pokličkou, která je která. Dneska na poprvé, sláva. Ale už tak. Mám to tady krásně. To je ono, to je, a nepanikařit, jo. To je ještě bílá cibule, jo, to je prostě chyba většiny lidí, kteří začínají vařit. Už by to zalívali. Uh-huh. Tohle tak chce ještě tak půl hodiny restovat. Jo. Teďkom se vlastně vrátíme k té ryži. Voda. Necháš zavařit ruce. Uh-huh. Přiklopíš poklici a necháš volně vlastně dusit. Plus, minus, já nevím, nějakých těch 15 minut. Uh-huh. A máš výbornou jasminovou ryži. Uh-huh. Tak, tvoje knedlíky. Pojď, je to jdu tvoje. Na to. Normálně to komplet celé vlastně propracuj, prohnětej rukou, dlaní. Jdu na to. No a teď trošku, tak, to je ono. Já jsem ti to dal schválně do velké misky, ať to nemá všude, takže se krásně do toho opři. Pěkná práce. Teďkom zarestujeme ten základ a začíná se vařit voda. A jaký chceš dělat vlastně ty knedlíky? No já bych do bramborových právě. No to jo, to budou, ale mě jde otvar, víš? Jo takhle, šišku. Šišku? Šišku, dáme šišku. Co, ty nemáš rád šišky? Šiška je nuda. Ty to máš, takhle, no tak. Ale a uděláme, jaký tvar by se ti líbil? Nevím, ještě uvidím, ale šiška je nuda. Šiška je ta kupovaná, tyjo. My budeme mít vytuněné taky, tak nemůžeme mít šišku, Luco, tyjo. To nejde, tak. Tak co, jak mi to jde? Jde ti to dobře. Jo, fakt, příště, neboj ale pořádně. Se, normálně jakoby propracovat a ti to krásně se vlastně projede to těsto normálně v dlaních, jo? Že někoho drtíš. Jo. Jo, chceš prostě úplně tak potom, co jsem namlátila ptáčky, tak teď zase... Tak jo, hele, to je fakt, to je úplně ideální stav, když potřebuješ ze sebe vydat nějaký stres a stek. Tak si uvařit ptáčky. Tak si udělej ptáčky s bramborovým knedlíkem. Ať se v klidu umýt, já tady zatím tady začnu upču. Takhle. Uh-huh. Ono zase by to bylo košer. Tak si na chvíli stáhneme prkínko, protože se omlouvám, my jsme na něm vlastně krájeli sýrové maso, což by úplně fungovalo. A teďkom hezky takhle si promneš to těsto. Uhum. Naučíš se s tím jakoby komunikovat. Nebo já ti polovinu těsta dám. Jo, to je no, super. Nezapomenu na tu mouku vlastně, viď? Klidně si zase vem mouku, přisypni si. Jo, to vemu. Našetříme. Našetříme. A musí se to těsto úplně jakoby dokonale propracovat, jo? Aby se ti potom vyloženě nesypalo. A sleduj. Klidně dělej, já si šoupnu ještě na kraj. Já ti tady ještě ukradnu kus mouky. Ber. Jo. Ber mouku, určitě. A když rozvaluješ, netlačit. Když budeš tlačit, to těsto se ti pak trošku začne rozpadat. Ale já jsem to měl dneska nějak míň protlačený, tyjo. Nevadí. Teďko vem takhle. Připravíš vlastně z toho jednoho tenhle krásný šulan, jo? Jo, i když teda mně se nějak nelíbí ten můj. Já mám, co ty? No já mám taky, tak, ale ježiš, teď tady koukám na tu cibuli, co já hele? Ještě úplně v cajku, ty. Jo, no, to jasně. já už bych šílela. Dáme knedle šup a budeme dělat takové už vyloženě jednoporcovky, jo? Mm-hmm. Takže jedeš krásně, plus, minus, asi 4-5 centáků. Uh-huh. Vem si kartu. No a rovnou šup, jedeme. Sázíme do vody. Voda je vařící, osolená, takže takhle připravené bramborové knedlíky. Když budeš dělat doma, tak necháš vařit asi 7 minut. A úplně nejvíc je, když je po 7 minutách ještě vyndáš do vepřového sádla. Uh-huh. Oni krásně zvlhnou, okay. Nebo nezvlhnou. Zvláční se a je to pak lepší, jo? Mm. Tak. Když máš takhle cibulkou, konečně připravený ten základ na ty ptáky, dáš ještě lžíci, vlastně hořčice a opět to necháš zarestovat. Mm. Tak a já vyndávám po 10 minutách zatažené ptáčky. A teď už se prostě nikdy neotevře. No vypadají nádherně teda. Takže, máme 7 deci masového vývaru, nalej to tam.
teď se ti třeba bude zdát, že ve chvíli, kdy to naliju do toho pekáče k těm ptáčkům, že ti ptáčci budou suchý, jo? Že nejsou úplně ponořený. Počítej s tím, že to maso po hodině vlastně začne lehce klesat, tekutinu pustit a zase vyběhne na povrch a budou krásně schovaný. To já budou... musím teda popravdě říct, že my dáváme ještě míň a dolíváme vodou průběžně. No a když dáš fakt takhle víc, tak jsou krásně šťavnatý a ten vývar je prostě stokrát lepší než voda. Mm-hmm. Aby byly úplně nejvíc šťavnatý, tak je ještě takhle krásně prostě přiklopíš, mazlíky naše, tyjo, čtyři dělat, jo. A hodíš do vyhřáté trouby, už ne 200, v klidu stáhneš a budeš pokračovat v pečení na 150 stupňů 2,5 hodinky. Oni budou úplně sypké. Po 2,5 hodinách vlastně cedník, scedíme šťávu, propasírujeme a už doděláme jenom přílohy a máme hotovo. Tyjo, dobrá práce, no to dneska. Jo, super. Mi fakt, jo, dobrý. Jak koukám, tak sekáš? Sekám. Hele, já jsem se rozhodl, že ty mi nandáš rýži, já ti nandám knedlík. No tak super. Jelikož jsem prostě férový chlap, tak ti dovolím ti nandat moji rýži. Ale já ti ty tvoje knedlíky ještě vytuním. Je fajn, když máš opravdu kousek toho sádla, hodíš tam tu listovou petrželku a jak jsem říkal, oni krásně budou vláčné tím, že vezmeš ty uvařené bramborové knedlíky a za prvé to hlavně bude i trošičku líp vypadat na talíři, ale hlavně oni budou krásně voňaví, jo? Takže už nemusíš dostávat v restauracích ten unavený okoralej v mikrovlnce vořátý knedlík, tyjo. Ale naopak prostě tuhle tu mazlavou dobrotu, kterou krásně teďkom ještě takhle úplně něžně voglazuje. Jo, a jinak voglazovat. Jo, takhle. Voglazovat. Glazujeme, nebalíme, dobře. Tak, přesně, balí se holky. Už je nějaký ten boyfriend? Hele, žádný boyfriend, asi se mu nelíbí, jak vařím, budeš mi to muset líp naučit. Ale na tom zapracujem. Tak, chceš teda knedlík, OK. Já si knedlík. Tak, jak mi tam, já koukám, že mi tam ty knedlíky dáváš takhle. No. Včera si říkal, že to mám skládat, aby to bylo do vejšky. Jo, aby to stálo, aby jo. Aby to stálo. No, tak jako ne vždycky. Všechno vlastně nemusí stát. No, máme to trošku, Luco, trošku ze šikma, jo. Tak, můžeš si vzít rýži. A já tady vezmu takhle prostě toho ptáčka. Jo, a má nádhernou prostě strukturu. Já je koukám, dávám do tvořítka. Dej do tvořítka a tohle ptáka takhle můžeme trošku postavit, jo. Děláš jednoho, druhýho, co šťávu máš dobře propasírovat? No, vypadá nádherně, takže já doufám, že mě nevyhubuješ. Ne, super, to je krásná práce. Tak. A mě nějak šetříš, ty jo. No dobrý, já si vezmu dvě masa. Tak, nabíračku a normálně hodně vždycky, hodně musíš dát ty šťávy, jo. Máš prostě výborný úplně pokrm s perfektní tmavou šťávou, tak ať se to má v čem krásně okoupat, jo. A normálně to tam fakt nechej takhle krásně sklouznout tu šťávu. Stačí ti to? No mně to určitě stačí. Si, holka. Teď ještě, aby to stačilo tobě. Mně to stačí, tohle si spořádáš, tak jako pak půjdeš. Tak to klobouk dolů. Půjdeš na to, na spiny. Tak, a já tady ti teda taky nandám masičko. No krásný. Tak, mi to nandej. No nandám. Já jsem z obliga, já jsem hotový. Takže my jsme se naučili vlastně připravovat krásně španělský ptáček, kterého nemusíš vůbec ničím spíchávat, žádným parátkem, žádnou prostě nití, ničím. Stačí krásně rozklepat, totálně se na tom vyzuřit. Pěkný, jo, dobrý. Krásná hotovka prostě za 8 pětek a až na to polítíte rýže. To příště. Jo, jak jsem tě chválil, nevadí, každý den není posvícení, ale zase bylo to dobrý, to v pohodě. Hlavně na to chuť teda, veď, to bylo. Takže tady máš knedle, já mám tady rýži. Já moc děkuju. My jsme si připravili krásné španělské ptáčky, buď s variací rýže nebo knedlíku. No, přejem dobrou chuť. Budete potřebovat 4 plátky zadního hovězího, 8 plátků slaniny, 2 klobásky, 2 vejce, 2 sterilované okurky, 4 cibule, hořčice, špek, sůl, pepř, bobkový list, nové koření a 7 deci masového vývaru. Na bramborové knedlíky 800 g vařených brambor, 250 g hrubé mouky, 100 g dětské krupičky, vejce, sůl a hladkou mouku na pocipání válu.